Tadava! Hey, you got him. Excellent. Tak se prostě spavnou, budu rychle do boje, jedu. Tak se prostě vele nějaký fast deathmatch. Ne něco kvůli, kde budu půl hodiny to hledat lidi. Ty pičo, tohle mrtka. Čum, prostě ty se spavnou a teď budu běhat půl hodiny, než někoho najdu. A pak najdu pět lidí a cítnu insta. OK, tak jsme nehrá tohle garbage, to nahrává ani sekundu. To je vypíčená mrtka, zasraná garbage kokotina. Co mám za zbraň? Wow, you blew his brains out. Nice. Good shot, mate. You got his head. To co je, má bowling bowl? Nice. Kde je někdo? Kde je někdo? Haló? Tak pojďte vy zasraný zmrdi malý. Bum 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 bum! Easy. Get destroyed. Kids. Time's up. Co? Konec? Okej, na co jsem vybral? Umře ještě někdo 24, jo, halo. Če, tady dostaje absolutně destroy, to ten vypíčený děcka. Můžu hrát? Pičo, jak sram. Pojmenou barvu. Ha! Dobrý, cheater, report. Nějaké roboxy, kam ani můj účet. Au. Víze? Já budu bane hopovat. Zde bane hopovat. Au. Kam můžeš mě říct, kde tady jsou lidi? Na téhle mapě? Samozřejmě garbage zbraň. Wow, you blew his. Já jsem stát! Já jsem stát! Já jsem stát! Já jsem stát prostě. Díky. Jste za mé hru? Arzenal. Víš, já jsem měl scope. Destroyed. 3, 2, 1, pre-fire. Oh shit, on zaběhl. Ha, au. Dobrý, že zabal nečíte. Kámo, dobrý, ten Ami ale leží číte. Back to back, wallhack.
Bohužel MP7 nejhorší zbraň. Nice. Oh, tohle je AKčko, ne, to je next, aha. O oh, můj bože. Kámo, že jdu zabijet pičo Samir nějaký a Amir, ty kokot. Haló, kam to lítá? Nice. Nice. To je Amir. Get fucking destroyed, pussy. Fucking beast. Mr. Beast. What? Nazdar. Wow, destroyed. You blew his brains out. Nah. Destroyed. Není něco jako kotko v Robloxu? Tohle nejlepší zbraň, holy shit. Však i rýr, ale to nabiju rychleji! Co to je? Sledím je vás. Samozřejmě, Samir. Čer, já bych si zahrál kotko, co je nuda, tam speky malý smrady, když skapu. Já bych si něco jako Warzone, nebo tak něco. Warzone, víš, ne? Něco jako že tohle, tohle je jako kotko. Ale jako něco jako Warzone třeba. Neutíkej. Kam ty děcka přede mnou? Mně nejde střílet, mně nejde střílet!